Restěte toho! Restěte rychle klinera a jedem! Hlupáci! Hlupáci! Moment, já to healnu. Do prdele, tak počkejte ty vole chvilku. Co jim to děláš? Jak ho mám do tyhle rozjedete dřív, než já si to vůbec nepřeprout, hlupáci. Resti mě, prosím tě. Co já tady nesudu přeprout na bishopa, vy už jste roztočený. Resti mě, resti mě. Dán se musíš rychlej. Hlupáci. No, pejče. Hlupáci! Já se vás můžu. A kde jsi, že jo? Ale kde jsi, kebulíku? My tě nevidíme, jsi kilometr od nás! Chápeš si 200 kilometrů od nás? Je tady ten tenzi, je tady ten tenzi, počkejte! On je hlupá, tak on mě je prý někdo nám, ty kupo... Ty si kde byl taky na peko? Gumáš! Už jsme ho dvakrát slovy, dvakrát jsme ho zabili, jak je čuráci, vole. Mám nahozeno ty vole. Vole, piču. Ne balán, to se bude jinak. Benediction. Kdo mi dává vindu, ahoj? No heal! Heal! Pozdě, Francia stojím, nemůžu nic dělat, bohužel, máš kůl. A jestli nemůžeš nic dělat, tak nemůžeš ani mluvit. Vyhrečte toho bishopa! Bouchněte do něj, do toho člověka! Dobré, klid, Franci! Hlupáci! Zvedni mě, prosím tě! Pohne jednou, když se půjdu. A desogrenci bych chtěl, jo? Kolik to má, kolik to má? Baka na toho destra. Hlupáci! Má to! Je nahozený? Ty vole, těch jak příkány. A to, ale tady není, vole. Nemám songy ani Nancy, jenom Frenzy, jo? Ale stačí ty, když to zase tady nevíme, že? Tak se jíbe se, lid. Resuje, resuje! Kinelaco, resuje, resuje! Kinelaco! Bishopa resuje, Pepku mu dej! Chtěl bys si nahodit, může někdo zhodit? Kratě si zdrej, blesu. Potřebuji zhodit, hlupáci, já potřebuji zhodit, dělejte, rychle. Rychle, hlupáci. Rychle, když to dorazíme. Resuje to, lidé sakte, zruž mu to. Zruž mu to už, Friere. Intoxication to restore. Ale to je to.